abych vás uvedl, proč vlastně tahle píseň zazní, protože včera byla hospůdka na Mítince, tak my jsme si připravili prostě ta naše hospoda od hora od spoda. Já myslím, že to je profláknutý text, který všichni znáte, tak se ho pojďte s náma zaspívat. My to zpíváme trošku pomalej, protože na to tanky mazurku. Jo, tak, pojď. Ta naše hospoda, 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 to je pěkný zařízení. Polívka řeje se, hostinský směje se, že mu pivo dobře pění. Ve stupě jsou čtyři sudy. Sudy! Jsou lichý a sudy. Sudy! Pivo stoupá nahoru, do našeho bátoru. Pivo stoupá nahoru, do našeho bátoru. Ach, táto, tatíčku, máš doma matičku, plas jak sláma, oči jak len. Máš doma dětičky, rovné jak pětničky, pijí táto z hospody ven. A znova! Ta naše hospoda, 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 to je pěkný zařízení. Polívka řeje se, hospod